Nazdárek přátelé, zdraví vás a samozřejmě, jako již obvykle podle obrazu jistě dobře poznáváte, vítám vás u hraní hry Conan Exiles. Dneska jsem dobře připraven, dobře naladěn konečně. Trocha času, byť samozřejmě ne tolik, kolik bych si přál, ale aspoň něco, buďme rádi za to málo, jo. A rovnou se vrhneme asi do hraní místo mých šplechtů, co jsem chtěl vyzkoušet docela určitě, na to se fakt těším. Je tohle. Fermentation barrel, takže prostě budeme vyrábět chlast. Super, to se mi líbí. Dáme si tady pivo, jo, chybí mi voda. Herrgott, herrgott, vodička. Vodu se bydu nechával tady, ale jak vidno, budu ji potřebovat o mnoho více teda. Hop, hehehe, to je prostě boží. Cactus wine. A to taky jako, ale koukám, je docela dost v pohodě. Ale to se všechno prostě vyzkoušíme, všechny chla. Jak to, že to nemůžu dělat? Ono je potřeba 10 těch houpů. Hopsů. Ty vogo, kde můžou být, co? 10, to je blbý, není tady něco levnějšího. Hele, 5. Jo, to je bez toho totiž. Desert wine. Hele, to by mohlo být super. Needle. 5. Drink, aha. A prostě víno. Ty tak, ale teď zase jdeme, protože, ale jo, mám docela dost čověče, tak hleďte se, asi sem každopádně vezmu tady plant fiber nějaký. Neboť to vypadá, že jste budou nám maximálně zapotřebí. Šup, třeba stovečku. Aha, tak. Stovečku, ne desítečku. Pink. Asi bych měl udělat fluid press, fluid press. Tak dělejte si, nebudeme si nic nalhávat. Jo, ono to postupně kouká mizí, taky to má asi nějakou trvanlivost. No a proto mi to tady radši slisujeme. No, 20. 20 tady těch. O, toho je, pane. Tak jo, halejte se, stačí. Pa, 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 pa. Pank. Aha, tohle to není to správné místo. Šupky sem. No, ještě medík, které sem budu potřebovat, koukám. O, tak tu to můžu rovnou udělat, jo. No tak udělám. Tak a další bude. Ježíš, teď jsem úplně zapomněl, co jsem to chtěl. To není možný takhle rychle, jo. Neuvěřitelné. Já na všechno ale potřebuji purified water a podobně. A ono to moc asi. Jo, ten med, omega. Jo, a taky teda tu vodu, no když už jsme v tom, že jo? Tak, takže glass flask, dám jich tam třeba 5, že jo? Pink, ty už dělá ty prachy, ty jo, dobrý. Já nevím, čemu by tady teda byli, jako no. Já budu už. Šup, nabereme si tady vodičku. To je docela komplikovaný proces tohle, to je třeba něco, co si myslím, že by tady... Aha, tak ono to je docela rychle nakonec, než jsem čekal. No ale i tak jo, prostě, kdyby tady byl nějaký přístroj, který by to sám plnil, jistě by to bylo lepší. Tady ten recept není, takže se vaří normálně v kuchni. Šupiky, no jasný, purified water, tak je rovno vykraftíme. Klacky ještě mám, ale a tady je nějaký med. Já si vezmu takhle 5 medů. A ještě 5, jako protože ono. Čtyři. 5, ty ono jo, z jedné ty se dělá prostě jenom jedna, no. Tak. Škoda, mohlo by být víc teda, to je jako, to je škoda prostě, to je škoda. Takže máme cactus wine. Ale prostě nemáme, protože vlastně pivo jako hot, máme smůlu. Desert berry pulp, to bych ale měl mít sebou, jasně, takže pouštní víno si taky uděláme samo se sebou, že jo, Highland wine, nemáme Highland berry pulp a mead, to bychom si medovina, že si dobře chápu ten název, medovínku si taky uděláme samo sebou a počkej, já ji hodím rovnou do fronty, co, jo, paráda, už se opět těším, bude dobrý chlastík, tyjo, yummy, yummy. Ochutnáme něco alkoholických nápojů, který nám nabízí tento kraj. Čeká, co pak tady máme? Fish strips. Fish strips, dám jich tam ještě 9.
protože to je taková ta druhořadá, ale furt docela dobrá to pochutina, poživatina, tady je úplně ten přesný výraz. Ale tady mám prostě nějaké koukám věci. Chemit Exile se z toho živí. Máš pěknou tu čeveče, to jsem ti, ty vidět, že na tobě nešetřím. Tak, gazela, hyena, shaleback, shredidrous, hele, já bych tam možná mohl zkusit taky hodit. Teď si nejsem jistý, jako jestli vůbec to teda někdo papá, ale dáme tam třeba 23 tady těch masíček. Lepčejších, jakože. A taky bych asi měl vyzkoušet, které četné druhořadé jídlo je takové to nejlepší, co? Že já mám plno života. No to nevadí, já myslím, že bude mnoho příležitostí to vyzkoušet. Ježiš, zase sehnilé maso. Jo, ale oni možná budou červy, tak já ještě rovnou teda žestím držu, jako jo, trošku se není míný omlouvám, ale pík. To prostě, tyjo, tady mám schynilýho masa prostě úplně spoustu. Hele, ale ono tady těch červů zatím jenom 40. Ergo, tam bych teda potřeboval, no nakonec ještě abych si udělal další rybí past, jo, jako, i když jako zase rybí past, na co ryby, upřímně řečeno, co s rybama, že jo, teď už jich mám docela hodně. Jo, podívejte se, já už vím, co nemám. No jo, no jo. Já totiž nemám. 500, to je prostě paráda, ty vogo. Hele, to dřevo, 110 jenom, to je docela málo. Dáme kolik? 168, jedna tak střelím od voka. Trefa, dobrý. Ach, oh, jsem přetížený. Jsem by to chtěla sakra taky, ale od roka koukám. Budu to tady muset trošku proběhnout a podívat se. Šup, ale jich tady tisícovka, paráda. Takže tyhle ty dřeva dáme rozhodně dělat. A dáme jich 90 teda. 50, 60, 70, 80, 90 a budu jich mít 200, což už není špatné. Hop, paráda. No, zbavil jsem se zátěže, zbavil. Jo, a co jsem tady minule? Já nevím, pamatujete si jistě, dobře, že zde nám přeměňovali nějaké ty dušičky, ano, na tady manifestační znaky. Tím pádem mohu si tady vytvořit upgrade to sanctuary. Zase jsem se nepodíval, co to znamená. I když vám to bude asi nějaký lepší ten, očkejte, já se takhle prostě podívám. Nepodívám na z telefonu, chtěl jsem se můžu podívat telefonu, ale nic, nic, nic. Tak prostě každopádně, už je to nějaká svatyně možná, nebo tak něco, tyjo. Každopádně bude to to lepší, tam to bude, pane, to bude. Je to velmi pomalu, to nevadí, to nevadí. Na tohle ty si můžu klidně počkat, jsem fakt zvědavej. Ty vogo, tam je tolik medu, jo. To je hustý teda. Beru, beru, slovku tam nechám jako takovej. Dá se to jíst normálka ten je, ten med, hele dá. Tyjo, tak já si sebou nějaký vezmu, kolik váží jeden. Dáme tady třeba, já nevím, dva medy. Asi, tak. Tyjo, tak to je boží docela. Dáme med sem. Ale... Taky jsem, ty dobré jídla, dneska se přejíme v tomhle díle úplně. No a tak to jsou tady desert berry palop, je taková, chci říct, podřadná. To, podřadný nápoj, ale, no jo, uvidíme, co teda ty ostatní dělají. Každopádně teď teda, přátelé, protože to jsem sám sebe přerušil hloupě, že... něco nemám a to něco je teda, jak vidíte, ocel. Mám tady poměrně dost iron barů, ale ty si chci prostě ponechat a budu z nich opravovat ty železné věci, co mám, jako i když teda už moc železných jako nemám, to je jako pravda. Což mě připomíná, nemám tady někdy ocelové verze těchto věcí, teda když už, jako jo, když už, tak by nebylo lepší. Takže tady někde jsem nechával takový ty, jakože, že jo. Tady něco bylo určitě, jo. Iron, iron. Ale tak nemám, člověče. A možná, že jedním z důvodů, proč je nemám, bude to, že prostě nemám... Nemám ocel, takže pro někud... A nemám ani to, nemám ani... uhlí, přátelé. Takže já se teď vydám na výpravu za uhlím a za železem. A až budu zpět, tak se vrátím. Když by bylo něco zajímavého cestou, tak se samozřejmě ozvu.
Tak, jsem zpátky. A to proto, že mám přece jenom něco natěží, no ale také... Nebo... Abych byl přesnější, mám něco natěží, no čárka, ale taky, jak vidíte, potřebuji si tady zařídit pár drobných věcí. Jdeme se jedna, jedny ty jsou pryč, tak tam se dodáme do stovky, ať to pěkně frčí. Doplníme do týdny pasti, tak pod šelbečku. Zjistil jsem, že když máte za sebou takhle šelbeka, že mu můžete dávat ještě takový do další příkazy. Zajímavá věc. Tak. Kdy omylem si sem na to přišel, ale to vůbec nevadí, že jo? Hlavně, že to vím. No, co tady máme? Máme tady u něj milion věcí. Je dobrý, já si takhle od něj hrabu zpátky to, co... Ne, to je jeho. To bych mu upíral. Je na pel, tak víte co, já se vezmu od něj všechno. Teď mu dám fraj. Počkej, stand guard. Tak počkej, kdyby... Tak kolik mi tady... Vybrat se vůbec tím zabývám, že jo. Pokaždý to stejně dopadne stejně. Hop. Šupky. No, máme dopečený cihly, krásně. Takže... Hopla. 390. Tak dáme... 190 stranou, zbyde 200, to je furt výborné, myslím si. 90, 10, 200 tam máme, ale co bych možná mohl rovnou sem rovnout ty šutry a dát je teda zase, že jo, abych se... 200. 200, tady taky 200, zbytek si necháme jakože do foroty. Pink, pink. 200. No, to ještě furt budu over and soon berendovej, ale... Tak si ještě přiložím, že jo, abych jako náhodou se... Nenudil. Jo, hledáme sem ten, tu krev démonů. A... Oh, zlato. Zlato je jen moje, jen moje. Tak. Uklidíme. Sklo. Dáme třeba sem. Proč ne? Tohle taky můžu, tesáky taky. Posti taky. Orb. Ale o co sem ještě vejde, tak to je dobrý, teda už jsem se bál, nebo tak nějak jsem si říkal, že už by se taky nemusel vejít. Tam ty šípy přibývají tak pomalu, že skoro nemá smysl je sbírat. Tak. Je mimochodem výborný poznatek, že to víno pouštní, že teda takhle příjemně chladí, protože by se nám ho mohl hodit kam? Přece do toho pralesa, že? Jak jsme tam minule chcípli právě díky vendru. Mám na tohle věci. Mám, ale tak já se rovnou udělám craft 2. Ať mi to zase vydrží trošku díl. Hele, esence. Je, počkejte, počkejte. Moment. Moment. Tak. Jsem tady a jdu si pro... Další savory feast, tak mám teda paštu do foroty, tady koželužníci, páč je to žena, taky tam nahážeme tady ty košky, ať trošku taky pracuje, že jo. Dále, chce jedno prkno, úplně nevím, jestli jako tady mi nějak extra pomůže, to docela určitě ne. Dávám sebou ten med. Je, počkej, já jsem se ho vlastně chtěl spapat, abych viděl kolik to, že jo, co to vlastně. Kažte. Jo, ještě docela dlouho, tak dobrý, dobrý. Oh, tak jsem se mezi tím díval teda na to, co znamená to sanctuary, a je to teda svatyně, je to svatyně. No, máme tady něco nového. Tale, lingering essence, takže uděláme zase offering of mitra, super. Ambrozí. To je nějaký léčivý, ten hele, mohl bych si udělat tu tuniku takovou. Já teda nevím, ono to asi nic moc jako nedělá. No. Light padding bych potřeboval.
Jo, a zase je na to potřeba ta esence. Aha, takže budu muset vraždit, vraždit a vraždit. Vytrájel Ankh. Vytrájen Ankh. Asi to samé tedy, že? Jo. Ano, ano, je. A co pak je tohle? Statuje Vitra, Dat Purs, Forfet. Počkej, počkej, počkej. Počkej, počkej. Tak tohle chci, halejte se. Tam to teda nechám předměnit. Tak přátelé, to bude dnes. Jo, všechno jede dobrý, to jsem byl trošku zase lehce paranoidní. No, to bych si možná mohl dát jako dnešní úkol, že bych chtěl sehnat teda ty dušičky, tedy nedá se nic dělat, usmrtit pár tady protivníků, to nejsou spolubojovníci samozřejmě, že to jsou protivníci zlí samozřejmě. A tady je to, že jo, tak, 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 pink. Oho, vůbec nevím, co se z toho dělá, teda z toho kosejmru. Tohleto, tohleto, ledr kůže. Blblbl. Budu potřebovat. Vidíte, když si takhle odskočím, tak bych toho mohl využít. Vezmu si tady takhle stovečku železa odsáď. 200 tady těch reinforcementů. Tady to je ze steel baru, takže z těch reinforcementů jako by nic už novýho nevymyslím. Právě nejde si. Dám ještě 50, protože ono někdy na něco je potřeba 250 těch reinforcementů. A tudíž. Hop. Ty jo. Moment, moment. Hop. 20 cihel, tak to nás asi nebude trvat tak nekonečně dlouho, bych si troufnul odhadnout. Na nějaký tady věci máme. Tak hele, jdeme na ty lidi. Nedá se nic dělat prostě. Aha, a jim ona je zrovna noc, ty ono. Tak kolik jich potřebuju, abych teda věděl, jo, abych věděl. Zapomně, zapamatoval. Jako obvykle. 5, 10, 15, 20 je na tady ty hadrý. A na tohle jenom 5? Aha, to je dobré, to je dobré. Pink. Mám tam nějaký cihly, nemám. Cihličky jsem přinesl, 20 cihliček. To je docela takový levný, jako mě přijde prostě úplně, no, jako na výrobu. Kdy to je až vlastně podezřelé, šup, 20 cihliček si tam odnesu rovnou, ať pak už se nezdržuju. A to kvůli tomu to dělám, že ty esence, ty dušičky mají nějakou trvanlivost, tak až s nima sem přijdu, ať to rovnou nechám vyrábět, ten. No a 5 dušiček, kde pak já je seženu, vidíte? Počkej, 5 dušiček, kde pak já je seženu, kdy tady mám úplně obrovský tábor s mnoha dušemi krásnými, čistými. To jsem neřekl dobře, jsou to samozřejmě zrádné špinavé duše, jež je potřeba vyrvat z těl jejich nositelů. Čekejte, tohle jsem ještě totiž chtěl, tohle, víte? Pam para pa pa pa, protože si pak to mám tady. Nemám, to mám normálně ve výrobě, jo. Aha, no tak jo, dobře. Šup, v tom případě. Punk, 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 punk. Jo, protective torch, takže nejdřív potřebuji normální torčku, což je dřevo a plant fibry. Já si chci totiž trochu tady dokončit tu, víte. To osvětlení. Dáme tovku, ať je toho teda jakoby dost. Dřevo 50, to mě musí stačit, to bude 4 miliardy. Torček si myslím. Torč. Víte se, krát 10, jo, proč ne? 10. A budu potřebovat torčku plus tady to dřevo, což už mi teda samozřejmě nedá, to už teď a 50 toho, železa mi nedá. Takže si ještě přifaříme trošku teda všeho. 40 dřeva, teď se zase až příliš zatížený. Železíčko, tam mu teda už vím, že bude stačit 30. Hop, tak. No, trošku ta tyjo, ona je každá zvlášť, aha. Ale to nevadí, to se mi sem stejně vejde. To se mi sem stejně vejde, já se trošku mezi tím napiju.
Yummy, yummy. Dobré to bylo. A teď teda poslední turčka, poslední turčka. A můžeme dělat tyhle. No, vyrobíme tyhle. A teda tady tu dám takhle šup stranou, protože ono se možná budou umístěvat přímo sem, což bych samozřejmě uvítal. A už je rovnou možná budu rozbisťovat, že jo, co pak tady budu se zdržovat s tím. Tak kde pak stojí asi tak? V rohu tady toho šutříku, tak je to, ať je to zhruba stejné, takže takhle. Tady to samé? Ano, ano, ano. Pak dejme tomu. Kdybych možná tady u té cesty mohl taky udělat nějaký, počkej, tak je dlouhá. Zrovínka 5, zrovínka 5. Tady tohle je prostřední šutr, takže já to dám tady takhle. A naproti přesně. Tak, další se vyrobila mezi tím. Úžasné, ono mi to koukám teda zdaleka nedá na to, na co jsem všechno chtěl, aby mi to dalo. Tedy, že jsem ještě chtěl trošku prosvítit tu základnu, no, tak to už nevíde asi, protože vidím, že jen zde toto mě bude stát velikánskou spoustu torček. Tending torček. Ne, protected torček. Tak takhle. Popnu to tam. No, kdyby byla ještě jedna, bylo by to super. Ale oni se ještě dvě dělají. Dobrý, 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 dobrý. Protože dám aspoň teda sem, když už nic jiného, no, tak jako, že jo. Co, no. Tak a to je... Tady. No takže nakonec přece jenom trošičku to pomohlo. A vidím, že mi ještě jedna zbyla tady do foroty. Kam pak ji dáme, co? Třeba tady mezi to. Ježiš, to mě úplně docela štve. I když je to taková fakt jako hovadina, jako jo. A docela mě štve, že tady ta je nakřivo, ta stáj. Ježiš, ty koně. Já chci taky koně, přátelé. Very good. No teď jsem to teda tady myslel, že to bude... To nechám na potom. Helejte se, takže teď. Teď jdeme na ty duše. Čili doběhnu tam. Respektive doplavu a potom se zase přihlásím. Wow. Nové místečko. Tak jak vidíte, nakonec jsem se rozhodl dle mapy, jsem až tadyhle takhle, že rovnou z toho udělám takový malý výlet a budu cestou ty duše sbírat cestou zpátky na základnu, aby mi prostě vydrželi co nejdýl, že jo? Aby to nebylo jako, že někam půjdu a pak se budu s dušema vracet a oni se mi budou postupně kazit. To nechci, že samozřejmě. Ah. Promiň. Tady jsou už nějací. Vlastně by se dalo asi říct, kde pak já vlastně jsem, já jsem od toho potrhaného, nebo šetrý takový obořený, potrhaný, zničený most, poničený. Mě tady koukám spousta už teda těch ohníčků. A tak možná tady začneme, co? Já teda jdu sem. Třeba. Nevím, jestli těch dušiček bude dost. To budu sbírat. Taky nevím, jestli mi nedojde ten Ankh, že jako jestli jsem si ho neto, no, sakra, jsem se totiž poněkud neto, neopravil. Kde pak je ten druhý? Carpenter. Je mi tě líto, kamaráde, protože mohl si být šikovným dělníkem, ale nedá se nic dělat, no. Tak, esencička. Taky esencička, děkuji, mádenci. Tak. Že se rovnou podívám teda tadyhle kousek malý jenom takhle, jestli třeba tady ještě nejsou nějací lidé, kteří by byli tak zlobiví, že by potřebovali zbavit své duše. Hele, tam někdo je, člověče. Ale ten je nějaký divný, ten tam stojí jako dost výstražně, aby nebyl nějaký hustej, co? Ale můžu toho využít, že zrovna útočí na toho. Kruf one blow. Sakra. Jedno zásahový krut. Cio. Interact. Medium tasset, medium boots.
Antelope hit trophy. Ani jedno z toho nechci, takže si prostě vezmu jenom tvoji duši. Tak. Nebyl zase tak vrsnej, ale už to byla prostě taková edit. Koukám, že jsem spíš v takovým, jakoby koukám trošičku možná začátečnický, pro tady je to docela hezký, tyjo. Prostoru. Je, ty pěkná plánička taková, tyjo. Je úplně skoro jak Šimon plánička, ale dobře. Kde nikdo? Žádný zlosin. Nebo zlot. Zlot dcera, aby jsme nebyli genderově zaujatí. Kde pak jsou? To mě ani nestojí. Je to, abych ho sbíral. Ano, je to opravdu prostě jenom ubohý červ. Ale. Tady je to divný. Nemůžu tady. Vidím, že bude asi vhodnější se již jako navrátit, protože tady teda nikde nikdo není. Hele, já se napiju rovnou. Ty jo, čiž jsem v tom. Teplo ani zimné není, musím to trošičku sledovat, abych zase nedopadl jak v tom pralese, kde jsem se prostě uvařil. Nikde nikdo. Ale já mám pocit, že tady stejně někde někdo bude. A ne, že nikde nikdo, ale někde někdo, nebo možná někde všichni. Mama, teda. To je vypadá jako úplně naprosto obyčejný bojovník, tak toho bych mohl zkusit jako porazit. Darfari Fighter. Tak jo, to je přesně on. Tady numero 600 a pěkně ho připravíme o dušičku. Jinak jsem má nějaký blbosti, který prostě úplně asi jako nechci ani. Píchni, píchni. Tak. Už ani nevím, jestli vůbec ty čípy mám brát, ale tak je to taková moje. Upste se malinkatá, tak je prostě vezmu. I když samozřejmě, že tuším, že mi nebudou absolutní tam něco dělá, že jo? Ty, to je velký tábor prostě cizích lidí, jako, ale bojím se jich docela. Víč, teda jsou to asi všechno takový obyč lidi. Ale sem si asi vyšlápnu až později. Dělám se na to extrovní výpravu. Protože si myslím, že odsaď by mohli být dobří otrci. Tohle jsou určitě ty bojovníci, tak já je propíchnu. Kažte, pojďte sem. Aha. Pojď na světlo. Stíny, stíny, rozuměl jsem mu dobře. Jak vidíš, tak zase takový stínka nejsem. Aspoň hned jsem tě takhle začal popichovat, kamaráde. Tyhle šípy nechci, kameny taky ne. Stačí by vaše duše. Jo, v pohodě, ty jsme zmákli. Asi by to ani nebylo tak hrozný, zbytek vezmu cestou ale domů. Těch teda potřebuju docela hodně těch dušiček, no ale když to vezmu jakoby criss-cross, jakoby z jedné strany toho, ty vody na druhou, tak si myslím, že by to v pohodě mělo dát jako celkem. Ono konec konců už teď mám 7 duší, takže třeba na ten taký oltáříček, nebo co to je prostě, jak to doplňuje, jak to něco doplňuje, zdraví, asi, pokládám. A ah, hele, tadyhle jsou kucí nějaký. Dobrý den. Zrovna armourer, no, to je mi to líto teda docela, no, ale jo. Teď jsem tady prostě pro duše, až přijdu pro ty. Měl u sebe nějaký brnění teda nicméně, jo. Možná kdybych ho... Že to je těžký hrozit, že na to prostě půjdím. Tu docela by dala na hubu. Taková nějaká drsná žena, asi Amazonka zřejmě. Počkejte, takhle pink. Nicméně, její duše je moje, tak. Co pak to tady máme? To je železo.
Ale když už běžím okolo a mám takhle nízké zatížení, jak stone, železo mi dávej, ne kamení, já jsem si zlepšil pro kamení jsem nebo co. Tady rovnou zahodím, jako co snímám prostě, jo, stejně jako tady ty usekaný hráty, tak dobrý. Pink. Hezké. Takže bych si tady udělal takhle nějakou pěknou fotečku toho. Pink. Pink. No, hezky to vypadá. Jsou ale zase šejbek. Počkej, tady nahoře. Přátelé, tady si vzpomínám, že jsem nahoru. Já tam rovnou šel. Protože tam je nějaký ten taky zase další další postava k popovídání. Pojďme teda vůbec poskrýče, tyjo. Tak to vypadá to, že ty nejsou poskrýče. Ty co jsou s těma svítícíma očima. To jsou asi nějaký očkrýče. Kdyby měl být sakra ten... Můj chlapík a... Je ochotný si se mnou povídat totiž a něco. To je nějak prostě potřeba, já teda bohužel fakt ten příběh opravdu, hele, se mě to trošku míjí, jako jo. To bylo tady nahoře teda chlapík. Víš další jo, co kolik tady je. Tam je zase nějaký druhý Hanuman z Groto, nebo co ty. Je tady ale byl ten chlapík. Docela určitě. A možný, že mohl být mezi tím nějaký update a on prostě trochu zmůže. A tady je cestička nahoru. Cestička k domů. Vyšlapaná. A ne už. A vásničky jsem zrovna moc dobrý. Tak hop. Hop. A slyším tady nějaký. Zní to trošičku jako říha. Shaman's Rites. No, to je ono, šaman to je nějaký, hele. Jo, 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 jo. Hustý. A tady je spousta soušek, ty vogo. Z těch soušek musí být prostě naprosto obří miliarda těch parků, co? Jak? Já nechci klacky. Vůbec mě nejsou k ničemu, já chci jenom barky, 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 barky. To je nádhera prostě úplně. Taková rozkoš, tyjo. To je nirvána, nirvána to je. Další bark, další, ještě, chci nejvíc barků na celém světě, slyšíte? To je možná pro mě cennější než mnoho jiných surovin, jako třeba. To nebo dokonce to zlato skrojit. Hele, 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 tady je jeden z těch šutrů. To jsou takový ty šutry, který vám něco vždycky řeknou. Oh. Svítil se, když jsem měl. Okay. Tady je hezký, co? Čup, vrátíme si zpátky takhle, ty. A počkej, já jsem se... Jsi ne úplně... Interact. Uzavřeli to tady. Zničili most. Něco k nám vleze. Dosti let, ježišmarja, to nestíhám. A na něco jako, jako bezcitního něco. Think about what your people have done to you. Aha, přemýšlej o tom, co udělali tvý vlastní lidé. No tak. Já vlastně nevím, kdo mě tam... Protože jestli to byli oni, tvý vlastní lidé, tak mě tam přitloukli na kříž a chtěli mě prostě nechat cítnout. Což samozřejmě o nich nebylo hezké, že jo, ale... Ale... To je něco, co snad jsem jako úplně... No.
vlastní bůhu. To 250 barků, to je prostě boží úplně. Tak, hele, schováme všechny zbraně. Vyhodíme třeba ty klacky, které jako opravdu, ale fakt jako nepotřebujeme. Tak, směle tady. O, je, on je tam nějaký zdvojený v tý, ale to nevadí. Nunu the cannibal, já nejsem knídu, příteli. Stay your hand, stranger. Come, look into the pit. The Lord of Empty Abodes awaits therein. I am his shaman, Nunu. Your coming was revealed to me in the whispering of a bat's wings. Aha, tak v kostce říkala, že abych jako dal od něj ruce pryč, abych se někde podíval do nějaký jámy a že on je prostě nějaký služebník toho Nunu. Hele, tak se lérnuje mečír a kolik of jok, třeba taky, proč ne? Ještě jednou tolk. Jsi ztracený. Hledáš nějaký jakože návod nebo tak něco. Někdy jsou šepoty. Potiché. Zůstal jsem sám nebo tak něco v poušti. Že kouř letní. Aha, on jakoby teď prostě a dobře velebí toho yoga. Vypadá to, že možná bude mít možnost teď jakoby, nebo budeme mít možná víru toho yoga, tak uvidíme, to mohlo být. To je vůbec zajímavý, proč ne, že jo. Jo, hele, dobrý. Už se opakuje, super. You cannot simply wander into darkness. Tak. Výborně, něco, možná se něco změnilo tady ve fixech tím pádem, třeba počkejte, kde pak to je tady. Religion. 50, to fakt jako nechci. A kolik offset? 50, nechci. Jok. Odemčeno, ano, ano. Tak dobrý, helejte se, yoga teda máme. Ježišmarja, mám hlad, jo. Hele. 380, tak až odskočím se dolů, šup, abych se zranil. Dobrý. Podíváme se, kolik dám, tam to dávalo 7, to masíčko. Šup tohle. 53, 52. Tohle dává 9, takže ty rybí stripsy jsou docela fajn, že dávají po 9. Jo, koukám, že mi hned naplně celý health bar. Super, tyjo. Tak ty rybí, ty jsou lepší, než dělat to maso zbytečně. Paráda. Takže, to je novinka, super dobrá jako, dobrá zpráva tohleto, nebo dobré, co se stalo, dobrá věc se nám stala, přihodila. Aha, jo, tady vlastně můžu dojít zase, hop. Paráda, tak to jsem rád, čověče, to jsem, nebo čověčové. To jsem už úplně zapomněl, že je možné mít teda víc těch, já jsem fakt jako pro těch 50 bodů to jsem prostě hodlal jako, nebo nechtěl nikdy obětovat, ale taky bych to ani neudělal, že jo, to je prostě strašně moc, ale když jsme se to takhle zcela zdarma naučili od toho hodného pána, tak si docela určitě tu svatyni postavím nějakou a docela určitě se tam také něco naučím, že hezkého si myslím. Je tam to očištěné maso, což by mohlo být docela zajímavý, jako možná by to mohlo být maso plus třeba dušička jedna a mohlo by z toho být nějaký slušný jídlo, co by přidávalo docela dost zdraví, anebo jídlo, který vydrží jakoby na věky, jako prostě bez toho, co to je? Je tady úplně zlo, to nikdy napadlo. Jako je tady 5 krokodýlů. Ale to jim koukám je dom, on prostě jde tam. On taky podle toho dopad, no. Nula, co? Kámo. To máš z toho, že jsi byl na mě takovej nehezký. Teď při mě stojí i jok. Takže bacha na mě. Je, ale vidíš to, já jsem toto úplně zkazil strašně tím. Je, hele, orb. Všecko, včetně duše. 10 dušiček mám a prostě další orb, který nedokážu ani
vyslovit. Paráda. Je, tady mají dokonce i truhlu, ale ono většinou bývá stejně úplně tak nějak houno, abych tak... Hele, hrajme Alexandre. Je, ale tady náhodou není. Tady náhodou není houno. No, koření, ta blbostička, ale vezmu, vezmu. A ještě Ankehem, tady jednoho tohohle teda připravím. Je, dokonce děvče, je mi tě to děvče, ale... Víš co, víš, už jsi mrtvá, tak ten smůj z tebe něco. Nějaký užiteček je. Světlo, tam jsou lidé. Lidé. Budou jistě velmi zlí, to si jim raději vyhneme. Mám 11 těch dušiček. Tak a tady už je to, to území před tím těma, že víc, o moc jinicích už, hele. Já můžu vlastně teda sem v tým, tam, kde jsou ty lidi, že jo. Takže je tam světlo, tak tam určitě někdo bude, ale tam možná jeden ohniště s několika bojovníkama, mám takový pocit, že tam jako není. Není jako velká základna. Což je vlastně dobře, že jo, protože bych se asi nechtěl utíkat třeba s 20 lidma na jedno. To mohlo být dost těžké. Co je, tyjo? Nechte bejt a... Počkej, ale tak on je noc, tak já nic nevidím, tak to bych zase, tyjo, asi možná radši, tyjo. Přečkal tady někde v klidu, tyjo. Víš, že to asi bude stát nějakou duši, sákra. Já ho slyším, on za mnou přeběh, to asi nebylo to, co? Dost hluboká ta voda. Jdeš to pryč, pryč. Já budu muset udělat normálně někde ten bonfire, protože mě zajímalo, co to jako vlastně dělá, jestli to fakt jenom prostě hoří, nebo jestli vám to dělá jakože shelter, nebo dobrně zdraví, nebo co, tyjo. Taky už to toho stojí. To nedělá nic, že jo? Tak no teda není můj, no, takže to bych ani nečekal, že to bude nějak na mě zázrak. Musí další takhle masíčko. Vypadá to, že buď je měsíček a je docela vidět. Aha, ano, ano, to je ta věc. To já to nemám čepi. Tak... už nám svítá, čili... Jdeme se podívat na to místečko, kam jsme se podívat chtěli. Možná, že tady ještě bude pár krokoušů nebo něco. Neblahý tušení taky, že jo? Ale teď už se jich přece nebojíme, co? Ty časí jsou již zvíjosti. Teď naopak by se měli krokodýlí bát i nás. Takže jestli se něčeho bojím, tak jsou to nejvíc teda lidé a pak takový ty... Příšerky se svítícíma očima, a samozřejmě elity, jakoby, že jo, ty. Oskrýčer, ale... budu muset se na nějakou vrhnout, protože potřebuju tu hlavu, že jo. Bych splnil tady další část žůrny. Oni se tam válejí, takže je přepadný prostě. Ale jednička, ale to je dobrý, to je dobrý. Trošku škoda tady toho... Ty pokud příliš šípám. Máš to. Za trest. Zále jsem ti to nejceníš. Taky. Tebe nevnímají. Ani kamaráde, tak hele. Co pak tady máte? No, to jste teda pěkný žebráci. To bylo vás nic nechci. Podívám, kde. Vlastně jsem. Jsem u toho jezírka. Já si totiž myslím, že jo. Ale určitě, určitě. Tady ten stojací šutr a tady jako takhle placka s ničím, to je ono. To místo prostě. Odsaď tedy. Počkej. Tady dělám. Jo, tak tohle bylo, já no jo, ale protože jsem si nepohlídal tu, že energii. Co to bylo za děvčet, jo? Tessad Blade. Pěkný boty. To bych mohl dát. Hele, a unesu je.
A jenom má jeden, ale hele, a to, víčku. A ještě jedny boty, jo. Dostám to pak třeba otroků. Je, ale hele. Teso. Jež prima a proto si vezmu tvoji duši, tak. No tady někde měli být další zlotřilí obyvatelé těchto nehezkých, nedobrých kotelů. Hele, napiju se končin. Nejsou. Já jsem. Nebudou. Já už jsem prostě úplně hořím zvědavosti na ty jogovský věci, jo. Tady jsem, myslím, někoho asi i vynechal. Mám takový pocit, že to jsem jako nepozbíral asi všechno ty lidičky, co tady jsou. Hele, tam, na ty jedna. Nedle jedna partička. A hele, už budu mít svoji práce dost, což je dobře. Tyjo, kuk dvě. To mě štve teda, Počkej, ale nemusí mě to štvát. No když má teď už umřen, má 9 života, to je prostě málo. Tak jo. Thorn Parchman. Doufám, že je to ten. Marvivo nechci. Ale ty, já bych strašně si přál, aby to byl to, protože když je to kuchař, tak by to mohl být recept. Ty recepty jsou prostě boží úplně, to mě to kuchyně tady šíleně baví. Tak ne, tak je to jenom nějaký povídání. Škoda. Kdyby to byl recept, tak by to bylo prostě boží, že byl ten rád recepty hrozně. A vím, že tady ve hře jsou, ale prostě no asi... Jdu takhle okolo, co? To by škoda to. To nevyužít tak. Děkuji. Jdeme dál, no ale nemám těch duší teda jako tolik, kolik bych byl býval očekával teda, no. To mne trošičku. No jo, vám prostě zdrhnu, s váma si nechci ani špinit čepel, protože já v něčem větším. Ale kde to větší je, co? No najednou nikde nikdo, když potřebuju to, když potřebuju být sám, aby mě nikdo nerušil, tak jsou všude nějaký lidi jakože otravují a najednou, když naopak potřebuju, no sláva. Hop. Ale tenhle blbej, ten je s těma díkama. Víš, já zase nemám tu. No, trošičku jsem se jako malinko bál, ale vidím, že zbytečně. Nakonec to padlo všechno dobře. Dancer, škoda no, škoda. Ten myslím, že healuje totiž. Tak, další dušička. Takže se musím něco zahodit, tak kámen určitě zahodím. Co tady chtělám za takový, hele, human flesh, taky nechci, to. Sehnilé maso, taky asi. Počkejte, ale já mám 282 života, takže výborná příležitost vyzkoušet tady medík. Šup, tak. 282, 283, 284, takže je úplně na hovno. Tak já sním i ten druhej, ať se mi tady prostě netošu, tak je to. To rovnou. Ať se s ním teda zbytečně netahám, když je takovej, že nemá takovou tu hodnotu teda. No ale mám docela málo života, tak bych si možná mohl ho nějak doplnit. Hele, co? Tohle je v pohodě, je dobrý řešení. Tady by měli být taky ale nějací zlotřilci, ne? Na tomhle ostrůvku. Nějaký pocit, že někde jako jsou, buď tady, anebo na tom dalším. Ale spíš asi tady je otázka, teda otazník. Jo, hele, bonfire jsou. Mám. Je prostě, teď je prostě škoda, že to, no, že musím jakoby, nebo škoda, no, tak chci to, že jo, ale hergot.
Jo, že třeba tady tyhle ty lidi by bylo dobrý být jako otroky určitě, protože jsou jsou jakoby lepší, lépe vybavený svými vlastnostmi. Takže by se to fakt hodilo, no. Jo, no, škoda. Ale 10 šípů, to je fakt dobrý už. To mě mrzí třeba tady Noam, protože ten to, oni většinou bývají jako, že mají ty díky, ale tenhle má, koukám, standardní zbraně, takže to možná ani nebyl ten, jenom performer, nebo ten, to, co prostě má ty díky, ale možná to byl nějaký, že standardní fighter, a bylo by to lepší, oni ty performeři totiž vlastně takovou sílu nemá. Tamhle jsou asi další lidi, koukám. Já jsem si taky koukám, měl dělám se tak tyto pivo, ne, taky nějaký, nebo co to mám sebou. Medovinu, medovinu. Ten není ani noha. Ale jo, tady. Ale nechám si hned doplnit ten, protože to byla vždycky chyba, že jsem si nedal ten. Ale vidím, že tady ten tender tady docela bejvá. A hele, s lukem, tak počkej, jdi zpravku. Water orb. Tak to beru asi. Nahradíme zbraň. Arvestrovacím zařízením, tohle nechci. A pak je ten tenr. A jídle, co pak mám sebe? Nic, takže jenom dušička mě stačí, se spokojím, jsem skromný. A jdeme dál. A vyhodím zase samozřejmě šutry, ruce a nohy, tak. Vidíte, jak jsem tam předtím ten kousek nenahrával, abych jako šetřil data. Tak se mi to docela vymstilo, protože jsem tam zvítězil na tou hyenou, na kterou jsem vždycky zvítězit chtěl, taková ta s těma svítivýma očima. Nevím, jak se tomu říká, těm monstrům, ale jsou to takový ty fakt docela drsný. Jo. Já bych jsi nečekal, že se to takhle vyvrbí, ale ani já ne. Takže zrovna dneska přijdeš na řadu, ale jednou by stejně přišel, takže drop. Dobrý. Tak, další dušičky do sbírky a hned jdeme teda dál. Naproti vím, že není nic, že tam je ten krokouš a tudu. To fakt úplně vetřelec takový, nebo taková klasický jakoby mimozemšťan, že jo, v tom obličeji. Nechci s tebou tady se zdržovat. No ale brušiček by mi teda docela dost vypadá zatím. Ale tam jsou další. Tak doufám, že mi to bude stačit na všechny mé potřeby základní takovéhle. No hele. No a zase jdou na toho krokodýla, takže já ho neužiju a strašně vpadnu do zadu, to tady tak. Já vlastně si vezmu oba, přátelé. Ať si nemáte co vyčítat. Hele, šípy. Beru. Včetně života. Tady taky. Co to má u sebe? To jsou normální, to jsou ty, od ty obič, jakože. Light boots. Light armor. Hele, tak ty boty asi si brát nebudu. Tohle machat, jo, přece jenom s tím kladivem. Víme sami, že kladivo, ano, ano, že kladivo je velmi dusné. Tak. Nicméně neodolal naším bojovým skvělým. Čup. Ty? No a za chvilku plnu, ještě tadyhle myslím, že na tomhle poloostrovu jsou, že jo? Nebo možná tady ještě, čekat, si myslím, že vlastně možná, oh, možná ne. Tady už asi lidi nejsou. Tady.
tady už nejsou, takže jdeme sem, tady by měly být ty poslední vlastně, že ale tak to je dokonce i kousíček domů, takže to cestu, cesta vyšla krásně úplně, ani jsem nečekal, že to až takhle pěkně vyjde. Ježiš, oni doufám, že ty konce nenechají tam, no nenechají, oni vlastně nad Krkoušem zvítězejí, takže. Tak dostanu se nesmím teda, tu hned si lemcnu takhle ten, tak. Jáho! Tak poslední dvě dušičky. Šup jedna. Šup druhá. Jeden ten, to se na to úplně vyprdnu, ani tam chodit nebudu proto. Tady ještě jeden. Stál tady kousek také dál, chlapník? Ne, to bylo jinde. Vadí. Takže já se tady takhle vrátím. Hezky domů. Mám to opravdu kousíček, takže super. Postavíme si teda všechno. Tam se všechno prostě. I když mám počkat, ale na to potřebuju to light penny, to znám. To by mohl být problém, tyjo. Všechno jde nahrát. Dobrý. No, už to je takový lepčejší, ta modlitebna. Teď teda svatyně, svatyně, že? A čaj si musím nalit. Tomat, tak. Jsem si to nalil možná trošičku moc plný, teď jsem zvědavý, jak se to budu pít. Tak, podíváme se teda, hopla. Dáme sem ty životy, oni jsou jenom po 20 stacků, jo, je málo teda. Tak, tady to vycraftíme určitě. A tady potřebuji ten light padding, ten nemám, takže se podíváme, jestli tady už mám nějaký třeba vyrobený, náhodou. Pokládám teda, že ne. Hele, mám, tu boží. Jak přetížený, no, prostě přetížený, no jak, prostě přetížený. A tady děvček vydáme aspoň ty boty. Viděla, že nám není lhostejná. 114, 137, jsou lepší. Jak not enough space, no, proč nemůže mít boty? Počkej, jako takhle, že musí být v inventory? Je takhle, je potřeba místo, aby si je mohla vzít. Dobrý, tak jo. Něco tady pro ní. Nemám, já jsem, no nevzal, i vlastně ono tam bylo i to jiný. První, ale já jsem ho nevzal, že jo, bylo tam i to na hruď, ale. Je, hele, bude hotovej ten. No jo, tak helejte se, čekaj, tadyhle light padding a dáme. Craft, ono to bude úplně k ničemu určitě, jo, ale prostě, že jo, tak jako pro to potěšení, že to máme vyrobený, to prostě uděláme, jako jo, i když to samozřejmě v podstatě asi ten účinek nebude žádný úplně extra, statue of refreshment. Pours forth water, ty vogo. Co to dělá? Jsem potěšený. A vsadím se, že jakmile to někam plásnu, že už to nebudu moc sebrat, takže jsem s tím dobře rozmyslel, kam to vlastně dám. Tady jsem, jako v rámci toho, tady tudy chodím často, anebo... Jako sem by se to prostě hodilo, že jo, to si budeme lhávat, ale... No jo, sem by se to prostě hodilo, vidíte, tak počká, možná budu tam takhle, ale... Guarding... move and guard. Tak budeš gardovat tady, jo, je tu, pošleme taky. And guard. To takový, bude tady trošku nahňahňaný teda jako, ale tak no. Tak já se podívám, jak je velká ta socha. Malá, tak to je dobrý. Škrt, abych to... Tak hezký.
Oh. To je boží. Drink water from a well. Vypadá to, že je to prostě jenom voda. Ale to nevadí. No jo. O. Nevadí, nevadí. Je to hezký yeah. Prostě, no. Tady mám vyrobený ty věci určitě už. Šup. Dáme se točit, co to dělá. Co to umí, jaký to má bonusy třeba, že jo? Hele, bonus grid. 168, když si to oblíknu, kolik to má armor? 31. To zase není úplně tak blbý, teda koukám. 9, 22. A je to light určitě, že jo? Hello, vít. Tak, počkej, tak já to schválně si zkusím na to, voháknout se tím. Má to teda to, no, bonus na tu exuberance, takže prostě asi budu v tu ránu přetížený. Jo, což mě připadá, přátelé, já to dneska ukončím, protože budu rozhazovat věci, už jsem zase strašně dlouhej totiž, takže ať to není úplně až příliš dlouhé všechno. Takže se rozloučím asi rovnou bez nějakého dalšího to žvatlání. Máme toho zase napříště spoustu, to je dobře, už se na to těším. Nicméně pro tento díl vám děkuji za sledování, jak mě podpořit, určitě opět víte a stále, to znamená like, odběr zvoneček. Mějte se moc pěkně, u příštího videa se budu fakt moc těšit. Čau!